To je dobrý mazec, No to je to u nás, vole. Ej, tak ještě, že jsme to nezametali, ty pičo, co jsme tu panu, vole. Ty víčo. Ty vole, tak to je dobrý mazec, vole. Bordel všude, vole. Kurva, jdem tam, vole. Jdem to zkusit? Jo, jdeš tam? Jo. Aby to nebyli jeden pičo, Velký větr, vole. To je jiný větr, vole. Jde tam? Ty kurva, kam jdeš? Brá. Ty vole, děláš prdel. Já chtěl bych to v zahradě, vole, ten bod. Bazénku pěkně. Jo, asi bazénku. Ale byl to docela větr, vole. To jsme nebyli úplně. Ty dobře, vole, jebnu si vozem. Ne, já jsem se radši dostal, dal jsem viděl, vole, já to